pondělí 16. prosince proběhla v Úsilném na Českobudějovicku už tradiční akce Adventní zpívání. Sešli se na ní nejen místní, ale dorazili i návštěvníci z okolních obcí. Všichni dostali od místostarosty Jiřího Šulce punč a jak k této tradici došlo, nám popsal starosta obce Pavel Kašpárek. V roce 2001 nám byl přidělen nový znak a prapor, tak jsme ho chtěli vysvětit. Ta příležitost se naskytla při první svatováclavské pouti, kdy jsme obnovili tradici vlastně těchto poutí v Úsilném. A pěvecký sbor Bela Muzika vlastně v té době došel k obnovení. To byl dětský pěvecký sbor a po těch mnoha letech se holky sešly se svým panem profesorem při oslavě nějakých kulatých narozenin a zjistili, že jim to ještě zpívá a že by mohli vystupovat, a tak se ty termíny tak sešly, že první vystoupení bylo na naší první svatováclavské pouti u příležitosti svěcení znaku a praporu obce Úsilné. A vznikla vlastně taková tradice, protože nastaly Vánoce a v repertoáru mají plno vánočních a duchovních písní, takže na první Vánoce hned v tom roce 2001 jsme je pozvali také. Pak následovali Velikonoce, no a od té doby je to vlastně 13 let, třikrát do roka, tak si to spočítejte, kolikrát už zpívali v Úsilném. Bela Muzika je ženský pěvecký sbor, který čítá kolem 20 zpěvaček. Jmenuje se sice Českobudějovický, ale dámy jsou i z okolních obcí, například z Nemanic, Úsilného nebo Slavošovic. Jedna za nimi dokonce dojíždí až z Rakouska. V Úsilném zpěvačky vystupují bezplatně. Letos se ale dočkali příjemného překvapení. Od starosty obdrželi šek na 5 000 korun. Adventní zpívání proběhlo v kapličce svatého Václava. Ta zde stojí už od roku 1900. V roku 1992 byla nákladem obce opravena fasáda. V roce 2001 byla kaple opravena zevnitř a byla vyzdobena 14 obrazy adjustovanými na dřevě s tématikou křížové cesty od akademické malířky Renaty Štolbové. S velkým ohlasem se setkala sbírka na opravu kaple mezi občany. Vynesla více než 103 tisíc korun. Naproti kapli je i nová bronzová kašna s oslíkem. No tak jako kašna se dělala především z toho důvodu, že tady nám vytékala volně do potoka lázeňská, silně léčivá, voselská voda. Takže po 4-5 letech od první myšlenky vlastně při letošní svatováclavské pouti, která se nazývala Lázeňský festival ve Voselnu, z pochopitelných důvodů byla odhalena bronzová kašna oslíka z pítky od budějovického sochaře Tomáše Prola. A od té doby je nepřetržitě v provozu a jak jste sami viděli, tak ve dne i v noci sem zajíždějí lidi jak místní, tak z okolí a možná i cizí s kanistry, s lahvema a točí si naší dobrou a léčivou vodu. Když si pro ní pojedete i vy, určitě si všimnete svaté rodiny z Voselna. Ta vznikla zajímavým způsobem. Jedna sousedka Judita Mikešová vymyslela slámování, sehnala hromadu sena, ale říká tomu slámování. A pozvala děti s rodičemi, navařila něco na zahřátí, no a když rodiče byli v ráži a děti už to nebavilo, tak prostě umotali na nějaké kostry tady to zvířectvo, které původně vypadalo jako prase, ale podařilo se to nějak upravit do toho stylu Betléma a letos doplnila tyhle dvě postavy. Ale to dělala sama doma, složitě konstrukci ze sololitu, z trámků, z té pěny stavební a pak následně ze sena, ze slámy a pak je i oblekla. Na stromě jsou i dopisy Ježíškovi, ale děti musí počkat, jak to dopadne.